Dámy a pánové, vítejte na vzpomínce na Honzu Žižku. Říkám úmyslně krásné, protože dnešek je o těch krásných vzpomínkách, které na muzikanta, kolegu a kamaráda všichni máme. A poprosil bych pana Vincence Kumra, jestli by prosím přišel
ke mně ke stojanu a o pár těchto zážitků se s vámi podělil. Vážená Olivie, zarmoucená rodino, přátelé, kolegové, dámy a pánové. S velkým zármutkem společně v srdci jsem přijal toto pozvání mluvit několik slov, abychom se mohli společně a důstojně naposledy rozloučit s naším kamarádem. S naším kamarádem a kolegou, výtečným hudebníkem panem Janem Žižkou. On za námi odešel. Bez pochyby do toho našeho muzikantského nebe. A my bychom měli být smutní. Ale je zde a teď smutek vlastně na místě. Když zanechal po sobě tak nesmazatelnou stopu v podobě velkého množství nahrávek v archivech České televize, Suprafonu a také Českého rozhlasu. Na těchto nahrávkách, zvláště odsud z Lucerny nebo z divadla Ve Slaném, zůstává konečně navždy s námi, zcela určitě nebude zapomenout. Narodil se v Praze dne 25. září 1954 a ve známost vstoupil především tím, když stál u zrodu původně jazzrockového pražského výběru Michala Kocába a také u zrodu pražského big bandu Milana Svobody. V jeho životě šlo vše velmi rychle. Tak, jak rychle mluvil, rychle se rozhodoval, rychle se pohyboval, rychle se oženil, také velmi rychle žil a když bylo třeba, dovedl i velmi rychle hrát, tak také náhle a rychle odešel. Absolvoval pražskou konzervatoř a již při studiích spolupracoval s Českou filharmonií i se symfonickým orchestrem hlavního města Prahy FOK a také s orchestrem Činohry Národního divadla. Později spolupracoval rovněž s vynikajícím orchestrem Václava Rybše, kde jsme se krátce setkali a měli tu čest doprovázet kromě jiných zpěváků, hlavně nezapomenutelného Valdemara Matušku. Zde vystřídal Honza za picími nástroji svého otce, legendárního Vlády Žižku. V životě jednoho muzikanta přicházejí tu a tam různé nabídky. Někdy však přijde nabídka, která se neodmítá. V roce 1977 přišel ten osudový okamžik. Nabídka Ládi Štajda. S jeho kapelou, která po léta doprovázela zlatého slavika Karla Gotta, objel celý svět a působil zde po dobu celých 25 let, tedy 9125 dnů. V rámci tehdejšího velkého orchestru Pragokoncertu, propojeného s orchestrem Ládi Štajdla a pod taktovkou Milivoje Uzelace, jsme společně doprovázeli všechny ostatní hvězdy tehdejší československé pop music. A že jich bylo. Milý Jeníčku, jak tě oslovoval Láďa Štajdl. Když jsi přišel k nám do kapely, byl jsi mladý Benjamínek. Tak jsme si tě spolu s Láďou Hruškou vzali pod patronát. Již z úcty k tvému otci, se kterým jsme oba po léta hráli. Já jsem se tehdy snažil starat se o tebe jako o vlastního syna. Byl jsi také jedním pouze ze dvou kamarádů, kterým jsem svěřil tajemství mého odchodu do exilu. Po mém odchodu jsi spolupracoval dále s tímto vynikajícím orchestrem a svoje zážitky si vydal v roce 2020 v knize Zlatá léta s Karlem Gottem a ne čtvrtstoletí za zády mistra. Byl jsi rovněž členem doprovodné skupiny Helenky Vondráčkové a také skupiny Felixe Slováčka,
se kterou jsme mnohokrát objeli celou republiku a natočili spolu s panem Miroslavem Horníčkem, Rudolfem Roklem, Václavem Týfou, Pavlem Fostem a Jitkou Zelenkovou v České televizi krásný medailon. Byla to opravdu nádherná léta a snad jedna z nejkrásnějších period našeho života. V letech 93 až 97 si působil ve formaci Rudolf Rockl Trio, s ním si koncertoval v České republice a po různých zemích. Muselo to být velké přátelství s Rudlou, ze kterým si v Bratislavě 14 dní před jeho odchodem natočil krásnou jazzovou desku. Velmi záslužná je také tvoje práce pedagogická, kde jsi na Ježkově konzervatoři pomáhal vychovávat nastupující generaci mladých hráčů na bicí nástroje. Jako manažer tvé ženy Olivie jsi byl úžasný. V neposlední řadě jsi pevně držel rytmus v Pražském filmovém orchestru, řízeném panem dirigentem Jiřím Korintou, paní Zdeňkou Korintovou a panem Martinem Vinšem, který se spolu s tvojí manželkou Olivií zasloužili o toto naše rozloučení. Za to jim patří velký dík. Je to úctyhodná činnost jednoho člověka, který miloval život, miloval lidi, miloval hudbu a skrze tuto hudbu lidé milovali také jeho. Rozuměli ti nejen Pražané, ale také my na Moravě, Slováci a lidé po celé Evropě. A my jsme se dnes zde sešli. Přišli jsme se poklonit tvému umění a vlastně na tvůj poslední koncert, Honzičku. A máme být smutní? Kdepak? My jsme šťastní, že jsme tě mohli v životě potkat, naslouchat hudbě, kterou si spolu utvářel, že jsme tě mohli obdivovat. Že jsme mohli prožít společně krásné chvíle s tou nádhernou můzou, které se říká hudba. Překročil si tu řeku a nemusíš mít vůbec strach. Odcházíš tam nahoru do toho našeho velkého hudebního klubu a odcházíš mezi své. Tví kolegové, Ivan Smažík, Rudla Rockl, Bažík Pavelka, Láďa Štajdl, Pavel Husička, Jirka Hlava, Karel Růžička, Jirka Mráz, Laco Trop a ostatní, kteří odešli před tebou, již čekají. A tvůj táta, Byk Láďa, určitě dohlédne, aby si nadále držel neustále to správné tempo. Jednoho dne se zcela určitě spolu opět setkáme. Setkáme se, abychom si ověřili, že neexistuje dobrá nebo špatná hudba. Pouze dobře nebo méně dobře zahraná. A až zvedne v tom nebeském klubu pan kapelník taktovku, snad pocítíš ten motiv, tu úctu, ty pocty a uslyšíš ten potlesk právě teď a jen pro tebe. A jak se dnes říká, standing ovation. Honzičku, bylo nám ctí.
ještě jednou ode mě krásné odpoledne. Mé jméno je Jiří Korinta a já jsem dirigentem tohoto orchestru. Ale jsem také, byl jsem kamarádem Honzíka a kolegou. Já se s Honzou znám již od svého mládí, kdy jsem panu Fimpovi začal chodit na bicí a vyučoval mě i pan Láďa Žižka, i Honza Žižka a vždycky to byla opravdu velká zábava, legrace a hodně pozitiva. A krásná hodina to vždy byla. S panem Žižkou jsme s Láďou většinou hodně propovídali, protože jeho příběhy, to bylo famózní, to bylo vždycky opravdu velice zajímavé a dokonce na konzervatoři se z toho stala krásná výmluva pozdního příchodu do třídy, protože vždycky se přihlásil žák, proč jste přišel pozdě, zastavil mě pan Láďa Žižka, omlouvám se, a vždy to profesoři akceptovali. A vždy, když jsem procházel také tou konzervatoří, tak jsem se tam potkal s Honzíkem. A netrvalo dlouho a s orchestrem si právě zahrál Láďa Žižka, spolu jsme pracovali na muzikálu Porgy & Bess. A poté do orchestru přišel i Honza. Člověk, který byl jako první na zkoušce, již přecvičoval partii a připravoval zkušebnu a snažil se vždycky dělat dobrou náladu. Protože Honzík byl ten člověk, který přišel za každým členem orchestru a začal se s ním povídat, zeptal se, jak se má, jestli je všechno v pořádku a snažil se šířit dobrou náladu. A on právě mi jednou říkal, že pro něj bylo hrozně super, že se mohl vrátit vlastně k té klasičtější hudbě, protože tam začínal a pak před ním stálo rozhodnutí, půjdu do té modernější nebo zůstanu v té klasice. A tak byl strašně rád, že se pak vrátil do orchestru a já mám hromadu míst a skladeb, které s ním budou mít spojené navždy. A vždycky si na něj opravdu vzpomeneme a věřte mi, že celý orchestr opravdu z toho smutnil, protože pro nás byl Honza nejenom absolutně spolehlivý bubeník, protože na něj bylo vždycky spolehlivý, ale také spolehlivý kamarád a přítel. A tak mi dovolte pozvat k nám dalšího našeho hosta, pana Felixe Slováčka, a jestli bychom spolu mohli zahrát krásnou melodii ze seriálu Cirkus Huberto. Thank you.
Kde jinde by se měl tento slas uskutečnit? Myslím, že právě Lucerna je uměleckou ikonou naší republiky, kde učinkují převážně ty největší hvězdy. Ty si tu mimo jiné začínal už co by kluk v tanečních odpoledních čajích a když si byl už na vrcholu své bubenické kariéry, tak si zde nesčetěkrát doprovázel první ligu českého showbiznisu, včetně Karla Gotta. Všichni z nás vědí, že tady probíhaly koncerty hvězd, vánoční koncerty a jiné projekty. Fotil se tady obal na tvou knihu, která by si před dvěma lety a do poslední chvíle jste učinkovali s pražským filmovým orchestrem. Vy jste vždy vyprodali bez problému sál. Když jsem ti 24. první ráno zavolala sanitku, tak jsem vůbec netušila, že ti vidím naposled. Od té doby se mě změnil totální život a mám tak nové a další priority. Ale my tady dnes nejsme proto, abychom tě oplakávali a truchlili jako na klasických pohřbech, který jsi si vyloženě nepřál. Vím, že jsme si to každý prožil sám v sobě a usadil se z našich srdcí na pořád. My jsme se tu sešli, abychom zaspomínali na to, jaký člověk jsi byl, že jsi byl skvělým a trpělivým synem, bratrancem, otcem, kamarádem, manželem a fantastickým muzikantem. Tvůj dokonalý rytmus, úder, hudební sluch, smysl pro aranžování skladeb. To, jak se lpěl na každé notě, tempu a zkoušení s kapelami či orchestry. Všichni dobře víme, že jsi byl ozdobou Gottovy kapely a že jsi vždy vyčníval za bicí soupravu v odlišném outfitu, aby tě fanouky lépe našli. Myslím, že jsi byl opravdu nepřehlédnutý už jenom tím úsměvem. Kdo tě lépe znal, tak věděl, že jsi byl milovník Mercedesů a že ten náš mamut byl vedle mě tvá druhá manželka. Zbožňoval jsi víno a mojí kuchyň, i když jsem brala vaření vždy jako trest, protože jsem byla nucena vyučit se kuchařkou. Tobě jsem vždy vařila s chutí a láskou.
A na závěr bych chtěla sama za sebe říct, že jsem Pánu Bohu moc vděčná, že mě tě v roce 2001 přihrál, neboť jsem s tebou celých 20 let prožila fantastické manželství. Splnil si mě tam největší přání, pomohl mě vychovat mého syna, který doteď nosí tvé příjmení. Chci ti poděkovat za laskavost, pochopení, trpělivost, ale úplně nejvíce ti díky za krásné chvíle nahrávacích studií, že jsi mě věnoval hodiny zvučení v těch projektech a hlavně, že jsme spolu vždy začali i končili na první dobu a ještě k tomu v Édoru. Miluji tě, tvá Olivie. Amen. Děkuji vám, že jste všichni přišli. Tak já bych vám chtěl za celý orchestr, za sebe a i za Honzíka poděkovat moc krát, že jste se tady sešli v tak hojném počtu. A Honza bude chybět, ale pořád na něj pamatujme v té krásné a příjemné podobě, protože to je to, co on by chtěl. Dámy a pánové, poslední skladbu, kterou vám zahrajeme, nese název Jdi za štěstím. A to je skladba, kterou natočil právě s Karlem Gottem, kterého měl tak rád. A je to skladba, kterou jsme pana Karla Gotta také vyprovázeli na jednom z našich koncertů. A Honzík tam právě hrál bicí s námi. A tak si myslím, že je krásné tuto pěknou písničku mu tam nahoře poslat a já věřím, že tam je mu dobře a že se na nás kouká a vždycky u nás hodí nějakou tu paličku, aby jsme byli přesní a hráli na tu první dobu všichni dohromady. Děkuji vám, dámy a pánové, a mějte se hezky. Děkuji vám.